Zlato je mrtvé? Nebo zlato jsou jediné skutečné peníze? To jsou dvě protichůdná tvrzení. A kde leží pravda? Představujeme vám ePlan Gold, moderní způsob, jak vlastnit fyzické zlato. Jak mít své zlato plně pod kontrolou. Už žádné pobočky nebo papírování. ePlan Gold, vaše zlaté váhové konto. Funguje obdobně jako internetové bankovnictví. Každý pracovní den v 11 hodin dopoledne proměníme váš vklad na fyzické zlato v 1000gramovém slitku od renomované švýcarské rafinerie Pump. Vše vidíte přehledně ve své aplikaci. Kdykoliv můžete zlato odprodat zpět nebo jej konvertovat na menší slitky a nechat si jej bezpečně poslat domů. Pozor, od 1.1.2025 můžete se zlatem dokonce přímo zaplatit za zboží či služby. Metoda plateb zlatem InGold Pay je dostupná u označených partnerů a každý měsíc jich přibývá. Vše si řídíte sami, bez závazků, bez sankcí, s naprostou svobodou. Zlato ve 21. století zhodnocuje průměrně více než 10% ročně. Pokud se díváme na zhodnocení, je korektní dívat se i na náklady. Jak řekl Milton Friedman, žádný oběd není zadarmo. Ani my poplatky netajíme. Jsou ve výši 0,0025% denně za správu a služby. A 10% odměnu, tedy success fee, si zasloužíme pouze z kladného zhodnocení. A to až při odkupu. To znamená jediné. Vyděláváme jen tehdy, když vyděláváte i vy. V aplikaci vidíte vše přehledně. Kdykoliv, odkudkoliv. Online přístup 24 hodin 7 dní v týdnu. Změna měsíční platby? Není problém. Pauza nebo konec spoření? Bez sankcí. Ať už spoříte 100 nebo 100 000, máte přístup ke stejným výhodám jako velcí milionoví investoři. A pokud víte přesně, co chcete, pomůžeme vám nakoupit konkrétní slitek nebo minci rovnou. Rychle, bezpečně, se všemi výhodami. Stejně tak si můžete kdykoliv z ePlanu Gold vybrat přesně ten kousek zlata, co vám padne do oka. Zlato je jistota. A z Just Gold je to jistota, kterou máte plně ve svých rukou. Bez zbytečných poplatků, bez rizik, bez omezení. Začněte ještě dnes a nechte svůj kontakt na justgold.cz. Zavoláme vám. ePlan Gold, zlato pro chytré investory.